Ahoj, vítáme vás u dalšího videa vaší filmové sedmičky. Dnes rovnou začneme upozorněním. Jak jste již z názvu poznali, dnes se podíváme na nejlepší filmy s nečekaným koncem, což se bohužel dá jen těžko vytvořit bez spoilerů, jelikož už to, že se film v žebříčku objeví, je samo o sobě spoiler, takže pokud nechcete riskovat vyzrazení, tak děkujeme za shlédnutí, ale toto video bohužel nebude pro vás. Pokud vám to však nevadí, nebo si věříte, že jste určitě všechno viděli, můžeme přejít k žebříčku. 7. 7 slov, 7 lidí, 7 smrtelných hříchů, filmová sedmička a poručík William Somerset, jemuž zbývá 7 dní do důchodu a 7. místo pro snímek 7. Ano, rozhodně tento snímek patří spíše k vrcholům dnešního žebříčku, ale tolik spojení s číslem 7 nám zkrátka nakázalo umístit ho hned z kraje. Tento geniální počin natočil David Fincher, jenž je mistrem nečekaných zvratů a určitě se o jeho filmech dnes ještě budeme bavit. Příběh pojednává o dvou detektivech, jenž jsou přiděleni k případu úmrtí muže, u něhož naleznou jednoduchý vzkaz – obžerství. Zanedlouho na to se objeví další oběť, u které je opět zanechán vzkaz, a tentokrát se slovem lakota. Vyšetřovatelům je hned jasné, že jsou na stopě moralistického sériového vraha, jenž má vyhlídnuto dalších 5 obětí. Celý snímek je natolik poutavý, že vám ani na minutu nedovolí se odtrhnout od obrazovky a tak budete celou stopáž fascinováni skvělým příběhem a neschopni vydat ani hlásku. Snímek 7 vás zcela pohltí a vryje se vám do paměti. Ve chvíli, když už to vypadá, že je případ vyřešen, záhodný box skrývá poslední dílek skládačky v podobě hlavy ženy mladého vyšetřovatele, hraného Bradem Pittem, a nám dochází, že vrah je stále o krok dopředu a jeho plánovaná smrt dokončí jeho krvavou cestu. Atmosféra, kterou má vyvrcholení snímku, byste jen marně hledali někde jinde. Ti druzí. Pokračujeme hororem, a to tím z roku 2001 s úžasnou Nicole Kidman v hlavní roli. Snímek o matce dvou dětí, která je jen s pomocí několika služebných vychovává ve velkém, o sobě už dosti strašidelném domě. Kromě divných pravidel, které musí všichni dodržovat kvůli alergii na denní světlo, kterou trpí obě děti, se v domě začnou objevovat nevysvětlitelné a podivné úkazy. Neustálé čekání na muže, který odešel do války, ale přeruší jeho nečekaný návrat. Podivnosti se tak neustále stupňují a vypadá to, že rodina vídá v domě již zemřelé duše. Pak ale přichází zvrat, kdy zjišťujeme, že to oni jsou duchové a zemřeli již před začátkem filmu. Konec, který jen těžko někdo mohl očekávat, výborně uzavírá atmosférický příběh a dělá tak z filmu Ti druzí velmi unikátní podívanou. Saw, hra o přežití. Sérii Saw snad ani není třeba představovat. Hororová série, která má na svém kontě již 9 snímků, je i přes klesající kvalitu dalších pokračování, kultovní ve filmových kruzích. Příběh o skládačkovém vrahovi, který vždy dává svým obětem možnost vykoupení ze svých hříchů pomocí krvavých úkolů zlidověl, asi stejně jako věta, zahrajeme si takovou hru. Do tohoto žebříčku bychom mohli v podstatě dát každý díl série, ale největším překvapením byl konec hned toho prvního, jelikož byl rozhodně nejméně očekávatelný. Preciznost plánování všech detailů boje o přežití dvou obětí v uzavřené místnosti dává možnost velkému odhalení, kdy zjišťujeme, že mrtvola, která se celou dobu v místnosti nachází, je samotný tvůrce hry a vše, co jsme si dosud mysleli, se nám rozpadá pod rukama. Nám tak dochází, že jsme byli stejně vedle jako policie, která po vrahovi pátrala. Dokonalý trik. Prostředí kouzelníků či iluzionistů už samo o sobě nabádá k velkému odhalení na konci snímku. Můžeme to znát i z novějších podfukářů, ale snímek Dokonalý trik je podle nás ještě o úroveň výš. Ve filmu sledujeme neustálý boj dvou kouzelníků, hranými skvělým Christianem Balem a Hugh Jackmanem, o to, kdo bude mít nejdokonalejší trik. Díky snímku se dozvíme více o samotné magii a o tom, jak kouzelnické triky vlastně fungují. Vzájemný konkurenční boj ale stále eskaluje až za hranice morálky a dokonce i života a smrti, až do chvíle, kdy to vypadá, že souboj je již u konce a my máme jasného vítěze. Opak je však pravdou a odhalení existence dvojčete druhého kouzelníka vysvětluje nejen slavný teleportační trik, ale vše, co se nám snímek snažil v průběhu naznačovat.
Dvojčata dělící se o jeden život, kde každý je stejný, ale zároveň jiný, ukazuje, co všechno jsou postavy ochotní udělat kvůli jednomu dokonalému triku. Šestý smysl. Máme tu další velmi známý snímek, tentokrát o chlapci, kterého stvárnil mladý Haley Joel Osment, o kterém jsme vám již řekli více ve videu o ztracených hvězdách 90. let. Cole, jak se chlapec jmenuje, má však neobvyklou schopnost, a to vidět mrtvé. Nejenže je vidí, ale může s nimi i mluvit a často se tak nejedná o úplně chtěná setkání. Tím, kdo mu s problémem pomáhá, je výborný psycholog Malcolm, hraný vždy skvělým Brucem Willisem. Postupně se více dozvídáme jak o Coulovi a jeho schopnostech, tak i o Malcolmovi a sledujeme i postupný vývoj jejich vztahu. Na konci nás však čeká překvapení a my zjišťujeme, že Malcolm zemřel již na začátku filmu a je také pouze duchem, kterého vidí pouze Cole, přestože o tom sám neměl ani tušení. Opět velmi nečekaný a dojemný konec úžasného snímku. Pokud si ale film pustíte znovu, můžete sledovat propracovanost snímku, kdy lze vidět, že nám scénáristi tuto pravdu servírovali po celou dobu stopáže. Klub rváčů. Prvním pravidlem klubu rváčů je nemluvit o klubu rváčů, ale my vám přesto o tomto velmi unikátním snímku něco povíme. Další snímek zmiňovaného krále nečekaných konců Davida Finchera. Zde sledujeme svět z pohledu Edwarda Nortona alias Jacka, který žije klasický život v konzumní společnosti, ale trpí nespavostí a tak hledá neobvyklé metody, jak svůj problém vyřešit. Přes srazy skupin lidí se smrtelnými onemocněními se přes Tylera, kterého potká na služební cestě, dostane k novému způsobu klidného spánku pomocí pěstních soubojů. Založí tak spolu klub rváčů, který se postupně ze soubojového klubu vyvine v kult, kterému vládne Tyler tvrdou rukou. Vše vyeskaluje až v projekt likvidace, zahrnující odpálení několika mrakodrapů. Před koncem nás však čeká odhalení, při kterém se dozvídáme, že žádný Tyler vlastně není a jedná se pouze o rozpolcenou osobnost Jacka, který byl celou dobu strůjcem všech událostí. Prokletý ostrov. Na první příčku se nám dostal snímek o mladém detektivovi s tváří Leonarda DiCapria, kterému sekunduje Mark Ruffalo jako pomocný detektiv. Oba vyráží na izolovaný ostrov vyřešit záhadu ztracené dívky. Ta utekla z místní léčebny a údajně se skrývá stále někde na ostrově. Postupně tak sledujeme podivné okolnosti, na které při vyšetřování hlavní postavy narážejí. Stejně tak se dozvídáme i více o našich hlavních postavách. Neustále se kupící záhady postupně začínají dávat smysl, jen abychom nakonec zjistili, že je všechno úplně jinak. To, že je hlavní postava již 2 roky pacientem místního ústavu a celý případ je pouze pokusem jeho doktora o neobvyklou léčbu, snad nečekal opravdu nikdo. Úžasný a hlavně atmosférický snímek s ještě lepším koncem a hereckými výkony si tak rozhodně zasloužil naše dnešní první místo. Překvapivé konce jsou něco, o co se snaží spousta snímků, ale ne všem se to opravdu povedlo. My jsme pro vás vybrali 7 takových, které nám utkvěly v paměti a určitě dle nás stojí za to. Pokud jsme však podle vás na nějaký snímek zapomněli, nebo byste žebříček poskládali jinak, určitě nám to dejte vědět do komentářů. Určitě nás také podpořte lajkem a odběrem a my se těšíme zase příště, vaše filmová sedmička.